Tak a tady ta černá pláž, u který jsme se teďka fotili, tak byla zařazena na jednu z nejhezčích netropických pláží na světě. A už je zase mrak, takže jsme měli štěstí, že tam bylo chvilku modro a vyčasilo se to. My jsme dorazili na další vyhlídku a tady to moře je tak rozbouřený, to je něco, já vám ukážu ty vlny. A tam na tu pláž dozadu, tam se půjdeme projít. Ty vlny ohromný. To na Havaji ty vlny byly úplně nic oproti tomuhle. A jen tak mimochodem, dneska mi je 25! Peru. No, na nejlepší. Tady ta část Islandu je nejdeštivější a nejvlhčí na celém ostrově, takže máme strašný štěstí, že tady neprší. I přesto, že strašně lilo, když jsme jeli sem. Ale hele, ten výhled prostě. Tyjo. Tak a prej, že tohle je nejdeštivější a nejvlhčí část Islandu, jsem teda říkal. Ale hele, jaký máme štěstí na počasí. Tady je úplně modro. A to teplo, takhle z toho slunce hnedka. Výhledy tady jsou fakt úplně nádherný. My jdeme do auta a pojedeme se podívat na černou pláž Reynsfjara. Tady měli sídlit papuchálci nebo papuchálové, co jsou místní ptáci. A ještě jsme je neviděli. Tak doufáme, že je uvidíme tam. Tak my jsme přejeli, vlastně objeli jsme celou tu pláž a jdeme se podívat na Reynsfjara, což je ta pláž, ta černá, na kterou jsme koukali teďka z toho výhledu. A jsou tady takový ty kamenný zuby a ty čedičový kameny. My dneska máme v plánu ještě jedno místo, což je takový kaňon, který se nachází asi 100 km ještě na východ. A tak doufám, že se tam dostaneme. Dneska večer jsme ubytovaní ve městě Vík, což je vlastně tady za rohem, tady za tou skálou. Takže jsme na noc tam a zítra zase pokračujeme dál na ten východ a budeme se vlastně postupně dostávat už k tomu městečku Hofen, což je úplně to největší město na té východní straně Islandu. A tam odsaď se za dva dny se tam otočíme a pojedeme zpátky až do Keflavíku, což je nějaký 7 nebo 8 hodin cesty. Takže máme ještě hodně cestování před sebou, ale tohle jako Island je prostě neuvěřitelný. Máme štěstí na počasí, já jsem to říkal několikrát, ale hele, ty vlny se tady teďka zvedají, tyjo. My jsme se s Verčou na chvilku odpojili od jejich rodičů, jdeme se podívat tamhle takhle jakoby tamhle takhle doleva za roh a doufáme, že tam bude ještě jakoby jeden takovýhle ten kamenej zub a nějaký nový výhled. Jdeme na ukrytou pláž. A tohle je pláž, na kterou jsme se dostali. Nikde nikdo, opět. My jsme s Verčou úplně super na naplánování takových míst. Nikde nejsou žádný lidi, nikdy v těch časech, kdy tam jsme my. Ale hele, to moře rozbouřený. Tak my jdeme zpátky k autu a jdeme na další zastávku se podívat, což by měl být ten kaňon. Doufám, že se tam dostaneme.
Tak my jsme teďka dojeli do města Vík, což je nejjižnější osídlená oblast nebo osídlený městečko na celém Islandu. A vlastně tady nad tím městem jsou všude ledovce a sopky. A říká se, že kdyby ta sopka vybuchla, tak vlastně to roztaje ty ledovce a ta ohromná přívalová voda by takhle tady to údolí, vlastně tady to údolí by takhle celý zaplavila a jediný baráček, který by zůstal, by byl tady ten kostelík, protože je jakoby na vrcholku. Takže prý, když je jakýkoliv zemětřesení nebo jakýkoliv náznak něčeho, tak místní obyvatelé prý se běhají schovat do kostela. A my se jdeme teďka tady podívat takhle na kopec nahoru na vyhlídku. A tam je taková klasická fotka tady Víku a je to jedna z nejznámějších fotek na celém Islandu. Tak a po hodině a půl cesty jsme se dostali k takovýhlemu kaňonu a k takovýhle řece. Vypadá to tady jak někde v Kanadě. My jsme se původně jeli podívat na kaňon Fjalladrufur, já nevím, jak se jmenuje, ale já bych to ani nevyslavil, kdybych to věděl. Takže ten je zavřený momentálně, takže tam bohužel nemůžeme, ale budeme se tam procházet tady v okolí a navštívíme co nejvíc míst prostě tady kolem, no. Co tohle je takhle krásný. Já jsem v životě viděl různý značky, ale tohle ještě teda ne. Jsme tady jeli snad 2 nebo 2,5 hodiny. Jsme úplně uprostřed ničeho, takhle jenom lávový pole, řeka. Původně jsme si mysleli, že se pojedeme podívat k ledovci. Ten jsme teda nenašli, takže jsme tady takhle prostě u nějakého kaňonu s vodopádama. Takže budeme tady a pak postupně pojedeme už zpátky zase do Víku, což je asi 2 hodiny prostě cesta. Takže dneska jsme to tak trošku špatně naplánovali, ale zítra budeme pokračovat dál.
tak nádherný let dronem. A my se teďka budeme pomalu vracet zpátky do Víku, když se tady verčitačka vykodrcá z hor od vodopádu. A máme to, jak dlouho, takový 2 hodiny zpátky teďka. Po cestě musíme ještě natankovat. A pojedeme se ubytovat na náš guest house a zítra vlastně pokračujeme dál na tu jeho východní část Islandu. Jsme udělali teda ještě jednu zastávku na Eldrund a to jsou vlastně lávový kameny pokrytý mechem. Vypadá to takhle zeleně celý. A tohle by měla být poslední zastávka dneska. Uvidíme. Dobře, zastavujeme každých 20 minut. Ten kostelík, u kterého jsme předtím byli. My jsme teďka na pokoji, který vypadá takhle. A zítra jdeme na ledovcovou zátoku. A ty by zatím čau.